Hey guys, vítejte u nového vlogu a tohle je první week vlog ze školy. Kvůli záplavám nám nejeli vlaky, takže jsem se objevila na Edenu. Chceš pozdravit? Hola. Oh shit. Docela prší. Ale dobrý, školu jsem stihla. Jsme po škole. Chceš pozdravit, Kiki? Zdravím všechny podíšky. To je můj kameraman a střihač. Teďka ji uvidíte furt. Takhle běhu se chodím. Fakt nejezdím metro. Kupují veterní voda, takže... Kam jdeme? Jdeme do Utopie. Zdravím opět. Mary, řekni nám složení tvého čaje. Takže lidi, tohle je jasmínový čaj, který chutná jako kokos. Možná to je kokosový čaj, jenom se to špatně objednala. Co dávím? Počkej, tady máš složení, otoč to. A jo, To budu to vypípat. Tam není vidět, To čekaj. nepípáš ty stejně, tak je to To je jedno. pravda. Jasmínový mléčný čaj, Elko, tapioka, liči, boba 0%. 0%? Jo, vydají ice. Co máš ty? To je matcha, čaj L, tapioka 50%, least ice. Jak ti to chutná? Jo, jako... je to hořký jak mače, nebo tam máš jako něco? Není to dobrý. Není to Já mám nejlepší a to je marakuja, bez ledu, 30% cukru a liči boba. Nejlepší. Miluju. Milujem Utopiu, ale vždycky po vypití velkýho tý nám Máme pocit, že Kamo, je to na YouTube, musíš normálně. Nám je strašně blbě. vyhodíme obsah. Papa. Papa, bobíci. Jdeme home. Jdeme na metro, na Hlavak a jdeme na Mláček. Doufám, že něco pojede, protože po ranní zkušenosti už jenom se modlíme, že něco pojede. Jak dlouho náš vlak má zpoždění, prosím tě? 10 minut. Disgusting. Chceš pozdravit do vlogu? Ahoj vlogu. Předpověď počasí, nechoďte ven, příšerně prší. Mám úplně mokrou kameru, mám úplně mokrou hlavu, kdo měl vlak i autobus, strašný zpoždění, takže je něco kolem 7, jedu teprve domů. Naštěstí už to mám jenom kousek, ale že by to bylo teda nějak příjemný, absolutně ne. No, musím říct, že počasí venku úplně paráda. Umyla jsem si po druhý vlasy. Mám je úplně mokrý, ale už jsem doma. Takže se jdu najíst a jdu zkouknout nějaký video. Je tady úterý, máme kolem 6:30 ráno. Já za chvíli vyrážím na bus a jedu na praxe do školy. Finally u školy, naštěstí nic nemělo zpoždění a další pozdravy. Pa. Zase po škole se ozvu, nebo na praxích, jedno z toho. No tak teď tady pracujeme ve škole na nějakých prácičkách. Měli bychom si jakoby srovnat architekturu. Valorant. Razí se v takových místech jeden z tvých rodičů někdy? Někdy? Dobře, pravidelně. Pravidelně? Jo. Jo? Já jsem ti nerozuměla. Když už teda veřejnost, tak kdyby tam byl nějaký vstup, kolik by stál? Platí se tam vstup? No, já nevím, kolik by tam stálo, to by tam platil, tam ne? Ne. Aktuálně jdeme na výstavu do Prahy a jdeme se podívat na nějaký obrazy. Takže jedeme. Už jsme na cestě.
se nějak přiblížit. Kde to bude? Kde to bude? Na YouTube. Na YouTube. Ale učitelé mají nejradši kamery obskury. Jsme po výstavě, takže Nyní jedeme na Anděl, protože jsem si se svým krásným skillem rozsekala opět telefon. Takže jedeme na Anděl si to opravit. a tam si dáme nějaký jídlo, takže jedete s náma. Máme 30 odběratelů a natočíme jim, jak jíme v Mekáči. Mě úplně líto se to brát. Spolupráce Mekáče kdy? Díky, máš tam telefon? No, asi jo, doufám. Asi jo, doufám. To je Jordan, novej. Opravený telefon. Tak mu to tam půjdeš vrátit, že Za udělejte to znovu. 2800. Tam míříme na metro, jdeme domů. Je středa, my máme zase praxe, máme sraz na Stromovce, takže čekám na tramvaj a za chvíli tam budu asi tak za půl hoďky. Jsem na Stromovce, mám jít na nějaký most tady. Já bych moc ráda řekla, že jsem se ztratila. Máme sraz na Libeňském mostu. Z Palmovky jsem sjela náhradním autobusem na Libeňský most, ale ono to má dvě stejné zastávky a já vůbec nevím, kde jsem, protože jsem tady úplně poprvé. Jsem úplně ztracená, nikdo tady není, jsem tady jako jenom já. No, jako je tady most, ale já si úplně nemyslím, že jsem jako správně. Já bych vás moc ráda uvedla do mýho štěstí, jo? Jak jsem byla původně na Palmovce, tak jsem byla správně a tam jsem měla zůstat, ale ono tam bylo napsáno na Palmovce směr Libeňský most. Takže jsem tam vlastně byla správně. Takže jedu zpátky, nastoupila jsem do tramvaje s tím, že jsem si myslela, že jedu správně, ale místo Palmovka jsem tam dala Stromovka a tohle mi jede za pár minut. Za 9 minut. Jsem ráda, že jsem tady dlouho nebyla. Ale mám ještě 10 minut naštěstí. Vyšlo mi to. Ale teď musím najít jako ostatní. Vůbec nevím, kde jsou. Někde tady jako budou. Nevím. Paráda. Jsem vyčerpaná strašně. Anyway, jsme všichni a finally jdeme. Je 10:30. Dofocený obě budovy, Kiki jde teďka dofocovat druhou, ale máme totální hlad a přímo tady, vedle nás, tady, tak je jídelna pro veřejnost, že přímo pro nás a máme ještě 1,5 hodiny volný čas. Takže teoreticky
teoreticky bychom se tam jako mohli zajít, protože máme hrozný hlad. Jsme tady na praxích, fotíme na Palmovce. Tady je jakoby obytná zóna, dá se říct. Máme tady fotit. Máme už dofoceno, ale je to tady strašně fancy na nás, takže sem vůbec jako nezapadáme s naším stylem. Tady za náma jsou jako lodě. Za náma jsou prostě lodě. Tady místo parkování aut se lidi prostě parkujou lodě. To je 12:21. Kam zase jdeme, jako každý den, jako jiný den. Zase nás to táhne do Mekáče, je to tak. Končíme do Mekáč, konečně. Skvěle jsme si povídali s panem učitelem, je to frajer. Shoutout, náš učitel na praxe. A jdeme na Mekáč. Let's go. A myslím si, že jsem jako vyfotila dobrý detaily, ale úplně jiných o těch baráků, než jsem měla. Aha. Co prosím? Názor na dnešní praxe. Dnešní praxe byly velice rychlé a neuvěřitelné. Co se nám teď stalo? Aktuálně jsme v Harfě a má tady Coca-Cola nějakou propagandu, takže jsme dostali takhle malý zera. Kameraman má tady, co to je? Lentilka? Jo. Lentilkový McFlurry, velký hranolky a McRoyal. Já tady mám velký hranolky, obě máme sladkokyselou, kola, lotusková McFlurry a tohle je bacon, nevím, něco z bacon. A ještě jde Niky si objednat. Let's go! Jdeme papat konečně. Chceš nám ukázat, co máš? Je tam 197 korun. Tasty cheese a hranolky malý. Jsme po jídle, jsme po deep talku. Jedeme všichni domů, protože Nika potřebuje domů, my potřebujeme domů, kameraman potřebuje domů a zítra znova praxe, znova se vidíme, zítra čtvrtek a jedeme domů. Je tu čtvrtek a dneska máme opět praxe, budeme fotit a upravovat fotky, co jsme měli už nafocený ze včera a předevčírem. To dneska uvidíte, co všechno budeme dělat, máme všichni zase foťáky a to je vše, pojďte s náma. Jste úplně napřed, kámo, a to mám sluchátko na té straně. Je to krásný. To je Žaneta. Řeknu vám to přesně, kolik je. 16:10, nevím, jestli to, jo, uvidíte, 16:10 a s kameramanem jsme se rozhodli, že si musíme po celém náročném dny upravování fotek dát nějaký pohárek ve světozoru. Takže uvidíte, co si dáme. Vidím to nějaký karamel hezky se zmrzlinkou. Jdeme na to, pojďte s náma. Finally here. Já jsem si dala karamelovou palačinku s vanilkovou zmrzlinou a šlehačkou a kameraman si dal takhle míšařez, no úplně nabombený. Jdeme si to dát, protože na to máme chuť. Vypínáme kameru, jdem na to. Je tu pátek, včera jsme po světozoru byli jenom s rodičema na suši, takže nic extra. Máme, kolik máme? 10:38.
Jsem po první hodině, když jsem začínala v 10, máme další 2 hodiny IKT a pak free a všichni jedeme domů, finally. Okay. Well, so, je 12:08, my jsme právě po škole. Tohle je vlastně úplný konec. Je pátek, je konec, máme po škole a o víkendu už se jako nic zajímavého dít nebude. My za celý náš tým moc děkujeme, že jste se na tenhle celý week vlog dívali. Přesně. A bude další, jestli tenhle bude mít nějaký jako úspěch, což doufejme, že bude. Děkujeme, že jste se dívali a užívejte víkend. Pa, pa!